musím fotit, ne? Já jsem to docela nařízením. Já toho víc vypiju, tak mě dali větší. A já to nevím, jak se to přibližuje. Gratuluju, Simone, jsme rádi, že se nám vrátila po roku. Tak se zavolám. Gratulujeme. Thank you.
E1 do 1600. Málková Simona, gratulujeme, Ford Fiesta. Myslím, že to ještě bylo. To jsem měl jít.